Může se stát, že přijete to mrtvý bříze, naším případě spadlý bříze, a má na sobě takovýhle choroš. Vypadá jinak jako troudnatec, než troudnatec, a taky se k něčemu jinému je používá. Když ho říznu, a šáhne se na něj, tak je to jako jemná kůže. To se dělá z kůží a s nožem. Potahuje se. Je to jemnější než kůže, takže když máte nůž, i když je mírně stupený, tak jste na tom schopný, tak jste na tom schopný ten nůž pěkně vytáhnout. Ale i když ho máte už nabroušený, pěkně, tak na tom nabíjáte pořádnou žiletku. To tady všude. Tady jsem na demonstraci fiko jeden, tady je velký, tady jsou malinký, tady. No, mrtvá bříza, že jo. Co jiného než pěkný kousek kůry. Nikomu to nevadí, bříze to nevadí. A nám to ještě k tomu všemu poslouží. Hej jo.